Činkina, co se bude stát kilogramem? Kolik si nechává na svůj první pokus naložit obří opar té Sokol Vranovice? Dále se připravuje Zurman, Vanas a Stříska. Činka je připravena. Viděli jsme plotník 170. Dále budeme nakládat na tím produktu jako kilogramů pro Iva Jurmana, ta je se toho Rosice. Připravuje se Banas, Stříska a Jana. Činka připravená, může na ní nastoupit Ivo Jurman. Pokus platný. Musím činky zvyšujeme na 230 kg pro Marka Banase a jenom připomínám, že mezi dřepem a benchpressem bude 30 minut pauza. Činka je připravená. A viděli jsme platný základní pokus, hmotnost činky prosím zvýšíme na 245 kg, kolik si nechává naložit závodu TS Sokol Nymburk, František Stříska. Následovat bude Jana, Soufal a první pokusy čtvrté stupiny zakončí Rada. Činka připravena. Nastupuje František Stříska z Nymburka. Už platný. 5x25 vápů. Hmotnost činky zvýšíme na 280 kg. Tuto hmotnost si nechal naložit na svůj první pokus František Jana. Fitness Jiskra Bílina.
připravená, nastupuje aktuální mistr České republiky benchpressu František Janáš. Platný základní pokus 2:1. Hodnost činky navyšujeme na 290 pro Antonína Soupala, to je Sokolovej Brnice. Připravuje se Rada a na druhý pokus se připraví Alfar a Jurman. Činka připravená, přichází Antonín Soupal z Brnic. A viděli jsme platný základní pokus 2:1. Hodnost činky nyní zůstává na 290 kg pro Karla Radu, Pětně Staňko. Na druhé pokuse se připravuje Alpar, Jurman, Panas. Činka je připravena. Viděli jsme platný pokus. My jsme dokončili první pokus čtvrté skupiny. Mokovský skupiny na 180 kg pro Oldřicha Alfara, to je Sokol Dranovice. Připravuje se Jurman a Banas. Činka je připravená. Dali jsme další platný pokus, hmotnost činky nyní prosím zvýšíme na 230, tolik si nechává naložit Ivo Jurman z TJ Sokol Rosice. Následovat bude Banas, Stříska a Jana. Činka je připravena.
A viděli jsme další platný pokus. Opět činku zvýšíme, opět hmotnost činku zvýšíme, tentokrát na 240 kg pro Marka Banase. Připravuje se Stříska, Jana Soukal. Činka je připravená a nastupuje Marek Banas. Na 255, Františka Stříšku, následovat je Jana Soufal a druhé pokusy čtvrté skupiny zakončí Karel Rada. Činka je připravená, přichází František Stříska, ta je sekolní kur. Činka je připravená a nastupuje zkušený závodník František Jana, připne si zpravý lina. Thank you.
Pomožit! Ale dáme chlapná, protivou jsme platný bokus. A nyní naložíme 110 kg pro Karla Radu. Připravuje se Alfar, Jurman a Banas. Činka je připravená, nastupuje Karla Rada. A bohužel pokus 2:1 neplatný. 3x25, 5. Činky snížíme na 190 kg. To odříká Alcará, to je Sokol Vranovice. Připravuje se Jurman, Pana a Stříska. Činka je Yeah.
bohužel, děkujeme na Kovarčům a tento pokus byl na cíl závodníka. Motnost činky zvyšujeme pro Františka Třísku na hodnotu 265 kg. Následovat bude Janák a Rada. Činka je připravena. Viděli jsme pokus platný vaku jedné. Nyní nakládáme 287 pro Františka Janáka, předně sestra Bílina. Činka je připravená a pojďme podporit závodníka. František Jana, 287,5 kg. A pokud se to bohužel neplatný.